podrobně představit právě územní studii veřejného prostranství v této lokalitě, ve které bydlíte, v Podkolášteří. Jedná se o úpravy 10 ulic v této lokalitě, a to tak, aby to území bylo řešené komplexně v širších souvislostech. Tak, když se na to podíváme úplně ze začátku, tak tohle jsou... Veřejné projednání územní studie zahrnující část lokality Podklášteří proběhlo ve středu 24. května v prostorách základní školy Týnská, které se budoucí revitalizace také týká. Přestože je záměr na samém počátku a jak později připomněl starosta města Třebíče Pavel Pacal, že realizace je otázkou několik měsíců, ale několika let, je příznivou skutečností, že představení územní studie se zúčastnil poměrně velký počet občanů. Dneska ten prostor a takhle by mohl vypadat nově. Tak, tady je nový prostor před školou, před tím prvním stupněm, díváme se zase od schodů, před námi je první stupeň tady. Tam si myslím, že stačí jenom učesat, tam asi nevím, co bychom vymýšleli zbytečně nového, nebo aby ještě vám přidávat zbytečně další a další nové věci. Zase tady jenom ten opět měkčený materiál, myslím, že by tam byly prvky pro úplně malé děti, hlavice veliká, na které můžou rodiče čekat. Prvotní studie je předložena jako vstupní idea architektů a tak byla také prezentována. Řada občanů pak měla dotazy a připomínky k jednotlivým jejím částem. Zcela zřejmě pak dominovala otázka budoucího řešení parkování vozidel a průjezdnosti jednotlivých ulic. Ostatně to vyplývá z dnes obecně známého problému prudkého nárůstu počtu vozidel ve městě, ale také třeba ze skutečnosti, že v blízkosti je střední škola a současným trendem je dojíždění žáků vlastními automobily. Otázky se pak v o něco menší míře týkaly občanské vybavenosti sportovišť nebo dětských hřišť, případně veřejné zeleně. Mě by zajímalo, když je tam ulice Palackého, je to vlastně pod autobusem, pod tím krásným náměstíčkem to bude, a potom už je další křižovatka a pak už je školka. Mě by zajímalo, kolik tam vznikne parkovacích míst jenom v té části, kde vlastně je 12 rodinných domků. Takže je tam 12 rodinných domků, v kterých bydlí třeba po dvou rodinách. Tady tak jsme na 12. A jak máte myšleno na tělesně postižené? Bude to procentuálně. Nikde to nebylo napsané. Ne, nebylo, ale bude to procentuálně, vypočítají se prostě procentuálně. Až se ustálí ta počet opravdu těch parkovacích míst, tak je to daný legislativně procentem, takže tam pak přibudou ty parkovací místa. A třeba parkování aut, jste vlastně říkala, jsou tam parkovací místa, a třeba i na parkovištích klasických jsou motorky. Kde parkují motorky? Tak, myslím, že parkování budou i další dotazy, paní, prosím. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na ten betonový plácek, co je mezi Týnskou a Luční, tam se o tom vůbec té studii nemluvilo. Je tam teďka takový jako polohřiště, jo, který je starý, děcka by se to rádi hrát. Jako bude nové hřiště. Tam na tom místě bude nový hřiště, bude nové hřiště, bude nové funkční hřiště, počítáme s tím epilým materiálem, s tím někým dopadem, ale bude klasický, ano, to jsem tam nezahrnula, ale bude tam prostě hřiště tak na tom formátu, jak je tady. Nejde jenom o úpravu povrchu, chodníků, komunikací zeleně. Pokud se toto bude provádět, tak samozřejmě ve spoustě ulic je potřeba vyměnit i sítě. To znamená kanalizaci a vodovod. Tudíž je potřeba to projekčně připravit. Já si myslím, že projekční práce budou minimálně 2-3 roky trvat, protože skutečně jde o kanál, jde o vodovod a podobně. A to není úplně jednoduchá záležitost. V některých částech ulice Hilbertová a další ty kanály jsou v takovém stavu, kdy už se to blíží své životnosti. Takže my to budeme dělat komplet se vším všudy. A samozřejmě bude to čím dříve, čím dříve se odsouhlasí ta konečná podoba. To znamená, my v momentě, kdy tuto studii po vašich připomínkách předáme projektantům, oni ty připomínky zapracují, pak si ji znovu odsouhlasíme a v momentě, kdy budeme mít finální znění, tak se okamžitě pouštíme do projektování. A tam to se těžko odhaduje, protože záleží na tom,
co objeví další stupně projektové dokumentace k řešení. Dá se to nějak vykombinovat, nemusí být dlouhý zelený pruhy. Ale zase to je to, co mluvím, zamyslet se nad těma sezdama, jestli jsou úplně všechny intrý. Když má sezda se tam víc nic, dá se mezi to víc vrazit aut. Takže je to kombinace. Tak vlastně, když se tam nechá jeden se na začátku, druhý na konci, mezi tím prostě dvě, tři parkovací místa, tak je to lepší, než to vlastně bude tam metrá. Tam prostě těch aut parkuje hodně a tady se primárně ty naši čtvrtí řeší prostě parkování a nedostatek míst. Stromy tam nějaký můžou být, ale prostě primárně ty místa. Trávníky jako... Máme velkou potýčku, je hrádek. Jako nemusí být na ulici úplně trávník, stačilo tam ty stromy, aby tam byl stín. Město prezentovanou studii zveřejnilo také na svých stránkách, kde si ji občané mohou v klidu prostudovat a v určeném termínu k ní podat další podněty. Starosta Pacal také připomněl, že jde o běh na dlouhou trať. Revitalizace se týká nejen povrchů, ale také inženýrských sítí, což samo o sobě přinese řadu jednání. Občané se teď mohou vyjádřit, přičemž cílem je řešit možnosti ještě před samotnou realizací úprav, které ovlivní další dlouhá desetiletí života v této lokalitě. Samozřejmě nezapracují, a jak tady bylo řečeno, tohle je úplný začátek, kde si odsouhlasíme nějaký směr, nějakou vizi, kterou bychom měli jít, a potom, když do toho přijde i změna veřejného osvětlení, kdy ubydou sloupy vysokého či nízkého napětí a další věci, tak tam samozřejmě ten prostor se objeví další, kde je možno jakoby ty věci přidávat, ale to nemůžeme úplně naplánovat všechno teď, protože my samozřejmě nevíme, jak to EGD k tomu přistoupí, jaká byly její filozofie a další věci. Ale budeme s tím počítat v dalších stupních projektové dokumentace. Jak jsem říkal, znovu to zopakuji, čím dříve si odsouhlasíme základní koncept, tím dříve se můžeme pustit do další práce.